takhle. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! A SD Loučany právě na poprvé odstartovali. Základna fantastická, tabla vymete na okně. Kočík taktéž. A uvidíme závoda nekolem 10 vteřiny. Holky určitě, prodařky budou na svojich místech a tohle vypadá hodně dobře. Uvidíme, co ty se chtěli. A to je 17-41 na levo, na pravo. Takže holky, jak jsem říkal, holky z Loučan, kvalitní.